kapitola 0 až 20b, strana 4, cvičení 3. Přečteme si zadání. Napiš větší, menší, rovná se. Jednoduché cvičení na porovnávání velikosti čísel, tak se podíváme na nějaké cvičeníčko, na kterým si to procvičíme. Tak, modrá taška, tam dáme penály, na kterých je číslo menší než 15, oranžová taška je pro penály, na kterých je číslo větší než 15. Takže já budu brát penály a vy ukazujte napravo, nalevo, kam budou patřit. Tak, 16, větší jak 15, 5, menší, 6, menší a já vemu 17. Větší anebo devět, menší čtyři, menší deset, menší nula, menší osm, menší než patnáct, dvě, menší jak patnáct, dvacet. Větší jedna, menší tři, menší 19 větší 11 menší 12 menší 13 menší 7 menší 18 větší 14 menší Stihali jste, tak to je skvělé protože se můžete i hned pustit do třetího cvičení.